Následuje ukázka obrany proti ozbrojenému útočníkovi. Vidíte, že ta první část odvracení, zastavení útoku je postavená na principu fixace ruky, tak aby soupeř nemohl dokončit úder, ale také aby pohybem zpět tržením paže nemohl proříznout sval šlachu paže toho obránce. Do kočárku chceš? Mami. V jiu-jitsu je účinná obrana i proti dospělému člověku. Samozřejmě podle barvy pásu na Tomasově kimonu zelená barva je nositel třetího kyu, to znamená, je to už poměrně úspěšný bojovník a úspěšný žák.